Ahoj, čau. Tak, podíváme se na písničku Highway to Hell od kapely AC/DC. Tak, začneme úvodním riffem, který je v intru a vyskytuje se samozřejmě i v celé sloce. Je to jednoduchý, jsou tam tři akordy, A-dur. Můžeme hrát jedním prstem. Pak je tam D-dur lomeno fis. A G-dur. No, G-dur. Tak, ten D lomeno fis. To fis můžeme hrát tady v base palcem. Tak. No a jdeme na ten úvodní riff. Tak, začínáme, je tam takový jako předtaktíčko. Začínáme na čtvrtou dobu. Takže jde. Jo, akordy A dur, D lomeno fis, G, D, G, D, G, D, A. Jede. Raz, dva, tři. Dva, tři. Dva, tři. Dva, tři. A to je celý. Ještě jednou pomalu. Raz, dva, tři. Dva, tři. Dva, tři. Teď to zahraju ještě jednou a zahraju to dvakrát za sebou, aby bylo jasný. Vždycky ten A-dur začíná na tu čtvrtou dobu. Raz, dva, tři, táda. Raz, dva, tři, táda. Není to čtvrtá doba, je to druhá osmina na třetí době. Tak. Zahraju to teda dvakrát za sebou, čili celé intro vlastně. Raz, dva, tři. Tři sloky. Tři. Dva, tři. No a teď už jsem zahrál vlastně. Zahrál jsem to třikrát za sebou, čili intro a kousíček sloky. Tak. Tady ten riff je potřeba se naučit. Pokud možno co nejlépe. Mějte si pravé ruky. Tak, teďka zahraju konec vlastně sloky před refrénem. Tato fráze, ten riff, je čtyřtaktový a před refrénem je tam vložený jakoby jeden takt navíc, takže to má dohromady pět taktů. Jo? Nevracíme se tam na Dčko naposledy a zůstáváme na G a jdeme na tón E. Tak. A tady mám noty, takže tady je čtyřtaktová fráze intra, toho riffu vlastně, jo, to je furt dokola. A tady, to je to, o čem jsem mluvil teď, tak je tady poslední, jo, je tady jeden takt navíc a je to tady vlastně dva takty toho Ečka. Takže A, dva, tři, D, G, dva, tři, D, G, G. E, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, a refrén. Zahraju. Tak, ten jeden řádek, jo? Raz, dva, tři. Dva, tři. Dva, tři. Teď začíná refrén. Tak, protože máme čas, tak se koukneme i na refrén. Jo? Nejdřív ho zahraju. Raz, dva, tři a...
tři sloka. Jo, čili je to celkem jednoduchý, jeden takt A dur, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř. Jo, čili to byly dva takty a ty se vlastně pořád opakují. Raz, ještě jednou, raz, dva, tři, a. Všimněte si, že Ačko je na dobu a na celé, začíná na dobu, i po celý takt, pak je předražené D a pak je na třetí dobu G a čtvrtou dobu je D. Vlastně na konci refrénu prvá, druhá, třetí, čtvrtá, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři. Tři. Jo, tam je zase ten refrén prodloužený o jeden takt. A tam je jenom položený akord D, dur. Tak, to by byly akordy sloka a refrén. Příště si ukážeme, jak je tam taková, řekněme, takové mezzo před solem. A pokud bude čas, tak si ukážeme i solo. Tak jo, čau, hezký den.